Takže čau lidi, já vás teď u dalšího videa a bude taková oznamovačka a bude to se z toho vlastně takhle. Budu to mít až příští rok, no možná ještě letos to bude natočen, ale rozhodně to bude minimálně za musel počítat. Někdy přes Silvestr nebo prostě po Vánocích. Ne, tohle nechci. Kus. Budu to hrát na PS3, ale jelikož nemám ani tu hru, ani PS3, dostanu to příští rok, ale to se z toho povseru, to těší. No, když tak mě nehejtujte za to, jo? Tak uděláme takovou reklamu, takovou maličku. Vidíte, jaký tvor tady leží vedle mě. No, tak abyste to věděli. Jo, tak tady uděláme reklamu. To je The Last of Us. Je to jedna z nejlepších her, co se dělá. Tu vidíte? 96%. Hvězdiček. A to je důležitý. Třeba. Jo, tohle. Nela. Ty vola, proč ty vody taky nevěle? Correct. Ach, to že mi to před 2 minutama vyhledal. Vlastně na logika. Tak počítáme. Konečně. Ukážu vám to na zboží.cz, protože prostě good, very good. Jak to přestali vyrábět se nebo PlayStation? Trojka. What? Já nechci hry. Jo, tady to. Pardon? Tady vidíte. Nevím, jestli byl přesně tenhle model, ale bude to PS3. Nejspíš si budu kupovat tady tu je tam jenom 128, tam jenom 12 giga, ale asi si dokopím to kartu do toho, nebo si koupím nějaký s větším diskem. Kde koupit? No tady ne, prostě se podívám takhle, načítnu to takhle. Tady vidím, kde? To je všude. Návod k použití? Tyjo, to je těžký. PS Bohemia. Takže to bude pro dnešek asi všechno a čau!